Přesto lidi, tady vás nového videa, tentokrát z Gotika 1. Skončili jsme tady. Teď budeme k Diegovi. Tell me something. It's Tenhle díl he točím says hned you potom, can all. co jsem točil ten minulej. If there's a way. Jsme skončili tam, jak jsme skončili What about předtím. the? He has it. If I Dobrý. take care. Teď vám ukážu jeden bug, který jsem zjistil z jednoho videa. Od jednoho člověka, který taky natáčí Gotika 1 na YouTube, jsem ho našel. A od něj jsem zjistil všechno, co se v Gotiku dělá. Jak se přidat do táboru a to. Dávám ho do popisu videa. Podívejte se, má dobrý rady. Tak dále. Možná, jestli tam bude. Bude tam určitě, myslím. Dobrý. Tohle ten bug. Dáte si tab. Najdete na maso. Na maso si najdete. Tak. Máte to na to ukázané, jak kdyby na páne. Dáte Ctrl 2TV. Takhle. Máte víc, než jste měl předtím. Znova. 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 No, poté dokola, já si udělám nějak 20 000, to je rychlej. No, dobrý, to stačí. Dobré, jdem. Teď půjdeme za Dexterem, který je za hradem, tady vzadu. Tam, jdeme. Čekajte, až se napiju. Dobrý, teď půjdeme za Fiskem nejdřív, než potom za Dexterem. Hey man. No, dobrý. Od něj si nakupíme meč jeden a přebereme si to. Tu dudu. Co to má? Tuhle. Mám ještě ty pak klíče. A tenhle meč. Tak. Dáme mu za to maso. Dobré. Tohle mu bude stačit, myslím. Tak tenhle meč je hodně lepší. Tenhle. Tohle. Tak. Teď půjdeme za Dexterem.